Ahoj, já jsem Martin z nejrychlejší Tesla.cz a teď vím, že se vydávám na hodně tenký led, ale myslím si, že setkání Muska a Munroa si zaslouží video. Tak jdeme na to. Takhle na začátku je potřeba si říct jednu důležitou věc. Já si uvědomuji, že morální právo na Sandyho má na internetu nikdo jiný. Ale prostě myslím si, že tady ta událost, kdy se setkali tady ty dva velikáni, je natolik důležitá, že my snad i té army odpustí to, že jsem si dovolil natočit o tomhle setkání video. Ať jsem hledal, jak jsem hledal, tak jsem tady ten překlad jakoby nenašel. Možná je v nějaký placený části, to já nevím, ale myslím si, že jako už od toho druhého druhý uběhla celkem dost dlouhá doba a proto si myslím, že není sviňárnou vám přinést tohle video, kde v podstatě shrnu to, o čem se Musk a Munro vlastně bavili. I když si myslím, že angličtinu mám celkem slušnou, tak přece jenom tohle je na úplně jiném levelu. Musk používá dost takový svůj způsob komunikace a Munro zase jakoby dost šišlá nebo prostě vydává tam takový jako divný zvuky. Proto jsem vlastně poprosil Filipa, který vlastně v komentářích dost často u mě vystupuje jako Jeremy Jinglebell, tuším. A poprosil jsem ho, protože on je profesionální překladatel, aby udělal tady ten překlad a já to v podstatě tady jenom otlumčím to, co on přeložil. Tím mu chci takhle oficiálně strašně moc poděkovat. Filipe, děkuju moc, vážím si toho, že si zdal tady tu strašnou práci s tady těma několika stránkama, který si vlastně za nic, za přínos elektromobilitě vlastně přeložil. A já jsem si tady podtrhal nějaký věci, které teď budu průběžně trošku nějakým způsobem komentovat a které mě zaujaly a myslím si, že vlastně z toho nějakého hodinového rozhovoru jsou důležitý. Tak jdeme na to. V první části se v podstatě jenom pánové přivítají a Sandy hned nahodí je vlastně takový jako zásadní téma a to je samozřejmě kvalita zpracování. A dost často tam v podstatě rozebírají to, jak je možný, že jako ten model Y, který on rozebíral a jiný model Y, který někde potkal, jsou jako tak strašně jako rozdílně vyrobený, že prostě ten, co někde potkal, tak je úplně jako dokonalej vzorovej, má krásný lak, bla, bla, bla. A ten, co vlastně jako měl Sandy na to rozebírání, tak tam v podstatě jako nebyla ta kvalita zpracování taková. A Musk na to říká, že v podstatě měli velký problémy hlavně s tím lakem, kdy v podstatě ta barva nestihla, protože zkrátili, zoptimalizovali vlastně ten výrobní postup, tak v podstatě ta barva nestihla zaschnout na tom posunu a proto v podstatě ta kvalita nebyla tak velká a taky tam vlastně jakoby vysvětluje to, že oni v podstatě mají tak extrémní poptávku po těch autech a vlastně tak malou továrnu, že jakoby řeší všechno v podstatě za pochodu a je to o to víc náročnější vlastně vytvořit jako kvalitní produkt v té malé továrně. V podstatě ty továrny dohánějí furt tu poptávku po těch autech, když to řeknu zjednodušeně. Doslova tady říká, že to je výrobní peklo. No a v podstatě s tím měli nějaký problémy, který postupně jakoby dolaďovali právě, že zjistili, že tady dělá nějakou neplechu něco a tak dále a postupně to celý vyladili. V další části tam v podstatě jakoby Sandy vypráví o tý svý tour po těch Spojených států, že vlastně v tom modelu Y najel přes 6000 mil a extrémně tam chválí vlastně ty sedadla. Tomu samozřejmě Elon potvrzuje
a vlastně tam rozebírají tu pohodlnost a vlastně ten systém toho, jak teď ty sedadla vyrábějí. Protože i Musk vlastně tam zmiňuje, že ty první sedačky v modelu S, když začínaly tu výrobu, tak byly prostě strašný a postupem těma generacema to dokázali vylepšit na takovou úroveň, o který právě tady mluví Sandy. A zároveň tam vlastně jakoby Musk vysvětluje to, aby ta sedačka byla pohodlná. V podstatě ty sedačky udělali tak, aby tam nebyly takzvané tlakové špičky. V podstatě nějaký body, kde vlastně to tělo na tu sedačku působí víc, než na té ostatní části té sedačky. A v tom bodu vlastně se vám zhoršuje ten krevní oběh a to vám vlastně způsobuje tu bolest a proto vlastně ty sedačky jsou nepohodlné. Sandy tady třeba zmiňuje sedačky v Jeepu, které jsou podle jeho slov absolutně potřesné a v podstatě jakoby víc jak hodinu bych v něm nechtěl sedět. Jinak tady v podstatě ještě jako Munro mluví o tom, že je strašně důležitý, aby věci, které se vy jako řidič dotýkáte a nebo na nich sedíte, nebo přijdete s nima v podstatě do kontaktu, tak aby se vlastně vyvíjela sama automobilka, aby vlastně to spojení kompletní vám dalo to, že to dělá ta jedna firma, tak vám dalo ten pocit vlastně toho té kvality toho vozidla. Jinak samozřejmě Modro chválí, že se práce vyplatila a ty sedačky, které jsou teď vlastně v autech, tak jsou naprosto super a jenom z mý zkušenosti, jako to, co je teď vlastně v našem modelu S, tak je úplně fantastický. 1200 km a úplně na pohodičku, jako fakt skvělý. Pak tam je taková pasáž, kdy se vlastně vyprávějí o tom, nebo spíš Sandy, který prostě těžce nese to, že prostě ty čáry na těch silnicích jsou namalovaný prostě punk stylem. Nutno říct, že Sandy asi nikdy nebyl v Evropě, protože kdyby viděl to, jak jsou udělaný čáry třeba u nás v Čechách, tak si myslím, že se půjde zastřelit. V Americe jsou v podstatě nádherný čáry oproti tomu, co my máme v Evropě. I proto vlastně tomu autopilotovi tam jakoby to nedělá takový strašný problémy, jako třeba u nás v Čechách, kde po podstatě kdekoliv v Evropě. Jo, kromě podstatě Německa si myslím, že ty čáry v podstatě na většině silnicích buď neexistují, nebo jsou udělaný úplně punkově. Sandy tomu tady věnuje celkem dost času, ale v podstatě jde o to, že prostě ty čáry stojí za prd a Musk mu na to vlastně odpovídá to, že vlastně ta umělá inteligence v tom autě by měla být tak dokonalá, aby vlastně se nenechala zblbnout těma čárama a v podstatě ten autopilot pochopil jako lidský mozek vlastně, kde ty čáry jsou, jaký čáry může brát jako ty správný a tak dále a aby prostě i když tam bude nějaký čárový maglajs, tak aby to auto si s tím dokázalo poradit a vlastně tady to je nějaký cíl, který mu oni vlastně jakoby se snaží dostat. Jo, a dokonce vlastně oni pracují na tom, aby ani ten řidič vlastně nedokázal to auto zblbnout na to, aby to auto udělalo chybu. Což teda, no, má vysoký cíle, Musk. Velkou část toho rozhovoru rozebírali vlastně jako kompletaci toho auta, kdy vlastně rozebírají to, že čím méně kusů máte, tím víc věcí se vlastně může jakoby pokazit. Protože potřebujete, aby každý kus byl nějak udělaný od nějakého výrobce a tak dále. A to je vlastně jako potenciální ohnisko problémů. A vlastně Musk, když vlastně začínali dělat Teslu, tak vlastně si sedl s těma technikama a takhle a zadal jim nějaký úkol, jak mají udělat třeba blatník nebo něco takového. A každý ten inženýr vlastně přišel s celkem chytrým nápadem, se svým materiálem a tak dále. Ale tady narážíte na ten problém, že vlastně každá ta věc
bude mít nějakou toleranci vlastně té výroby, musíte jednu věc s druhou věcí nějakým způsobem spojit, musíte to utěsnit, aby tam netekla voda a tak dále, musíte přemýšlet nad tím v různých jako teplotních podmínkách, jak se to bude chovat a tak dále. Zároveň tím, že tam jsou různý materiály, tak je to prostě epicentrum nějakých problémů. Proto vlastně Tesla se vydala cestou, která by chtěla udělat to, že by to auto bylo ze tří částí. V podstatě čumák, zadek a ten prostředek by byl vlastně kombinovaný s baterií. Což vlastně u těch nových modelů Tesly už bude, v podstatě ta baterka bude integrovaná do té karosérie a to znamená, že to bude v podstatě jeden velký kus. Tím, jak postupně vlastně snižuje množství těch vlastně kusů, který se musí nějakým způsobem svařit nebo dát dohromady a tak dále, tak tady uvádí, že u Tesly Model Y zvládli vlastně snížit karosárnu o 33%, což je teda vlastně třetina, což je teda úžasný. A u Modelu 3 zvládli z 1000 robotů udělat jenom 700. A mají ambici, až to samý udělají z té přední části, tak to schrounou o dalších vlastně 300 robotů. Samozřejmě Munro se ptá, proč vlastně to neudělali jakoby hned už u tady toho modelu a proč vlastně na něco čekají. A Musk tam v podstatě jakoby vysvětluje to, že je strašně těžký vyměňovat kola u autobusu, který jede 130 km rychlostí. Protože aby tady to celé museli předělat, tak v podstatě by museli zastavit linku, zbouralo by jim to cash flow, zpozdilo by se to, než by to zase vychytali, tak by to prostě nějakým způsobem trvalo. Proto prostě se vydali tou cestou, kdy jako teď to nějakým způsobem doladili, to ta Tesla jakoby funguje, chrlí ty trojky a Ypsilonka, který v podstatě se prodávají extrémně moc a vlastně až u té nové továrny to udělají v podstatě jakoby jinak a vlastně jenom vlastně přepnou vypínač, že z jedné továrny prostě budou chrlit už tu novou strukturu, která bude vlastně jenom z těch tří částí. Naráží tam právě třeba na ten Berlín, který by vlastně už měl se dostat na tady ten level, kdy by mělo vlastně ten model Y based daný dohromady ze tří částí. To znamená přední, zadní a prostřední část, kterou nazývá struktura pak. Teď se zase trošku posunem, protože ty věci okolo zase nejsou úplně tolik důležitý a hodně se tady teď rozebírá, v podstatě Munro chválí jízdní vlastnosti toho auta a to, že ty elektromobily mají tu baterii vlastně v té podlazi, v tom vlastně nejnižším místě, který je u toho auta možný a zároveň vlastně ta baterie je rozprostřená mezi ty kola, kromě té stability, že se to auto těžce převrací, to znamená je bezpečnější a tak dále, tak Musk tady vysvětluje na příkladu krasobruslaře to, že vlastně je důležitý, aby i vlastně ty těžší věci byly co nejblíž středu toho auta. Když se krasobruslař jakoby roztočí a roztáhne ruce, tak vlastně se otáčí pomalejc, než když dá ty ruce takhle k sobě, tak se vlastně točí rychlejc. A tady na tom příkladu on demonstruje vlastně to, jak je strašně důležitý, aby vlastně to bylo co nejblíž tomu centru toho auta a tím pádem i ty zatáčky to auto dokáže s větší přesností a zábavou vytáčet, než u klasických aut, který, i když se chvástají, že mají 50 na 50, tak máte vlastně těžký motor na čumáku a něco, aby to jako vážilo stejně na zadku a ten prostředek v podstatě jako je takovej prázdnej, nebo jako v porovnání těch váh. Což u toho elektrického auta ne, že jo? Tam máte všechno lehký a to těžký máte přesně uprostřed a sedíte na tom, což je v podstatě to nejlepší, co může být. Taky tam uvádí takový hezký příklad toho, že vlastně když máte 50 různých dílů a každý ten díl má nějakou toleranci, třeba 0,002 nebo něco takového, tak ale když jich máte 50, tak se vám to vlastně jakoby nasčítává, ta tolerance, a potom vlastně ta souhrnná tolerance je relativně velká a navíc
Jako u každého dílu se třeba ta výroba různě trefí, to znamená, tady máte plus, tady máte minus jeden a takhle, je to furt v té normě, ale v podstatě potom jako v tom kompletu vám to dělá strašnou paseku v tom, že je těžký udělat vlastně všechny ty auta jakoby stejně. A Musk tady vlastně uvádí příklad na Legu, který vlastně každá ta kostička je vlastně jenom jeden kus, který se v podstatě odlil. Není to nic spojovaného a takhle. A díky tomu každá ta kostička je úplně stejná a pasuje do jiné kostičky. Když to auto bude složený z co nejméně kusů, tak vlastně docílí toho, že ty auta budou maximálně stejný. A ty rozdíly způsobený těma tolerancema a různýma lidskýma chybama a tak dále, vlastně se sníží. Sníží se počet robotů a všeho prostě se sníží tím, že vlastně to celý odlijou vlastně jako jeden kus. Tím, že to v podstatě jakoby sníží těch kusů, který se dávají dohromady na co nejmenší počet. Pak tady celkem rozebírají tu myšlenku, která mně přijde prostě geniální úplně od začátku. Když vyrábíte spalovací auta, tak máte prostě strašně moc velkou továrnu, která má různý úseky. Jo? Tady se vyrábí vejfuky, tady se vyrábí motor, tady se vyrábí převodovka, tady se vyrábí něco. A to vlastně u těch elektrických aut extrémně odpadá, protože vy vlastně uděláte tu karoserii, která vlastně už bude mít v té nové generaci v sobě tu baterii a hodíte tam takhle podvozek. Ten podvozek má v sobě vlastně tu jednostupňovou vlastně převodovku, ten přímý převod z toho elektromotoru. Ten elektromotor je velký zhruba jako meloun a to dáte napředu, dozadu, pak tam hodíte nějakou přístrojovku a máte hotový auto, což je v podstatě strašně geniální v tom základu té myšlenky. A samozřejmě potom na tom výstupu z té továrny vám to ušetří strašně moc peněz, protože i když máte drahou technologii, tak ušetříte zase na těch ostatních lidských nákladech a odvětví, musíte mít zkušený lidi a tak dále. V podstatě ušetříte na tom výstupu ty peníze, které dáte původně do vstupu do těch technologií u těch elektrických aut. Pak tady samozřejmě rozebírají to, že různý státy vyhlašují to, že bude konec spalovacích aut v roce tolik. To je samozřejmě hezká myšlenka, otázka je, jak to bude fungovat v realitě. Ale na co tady právě Munro vlastně naráží je to, že když si jednou vyzkoušíte tu Teslu, tak potom je pro vás strašně těžký se vrátit někam jinam nebo jít někam jinam. Ty jízdní vlastnosti, to sebejistý chování, ten okamžitý výkon a prostě všechno tohle dohromady, i ta nízká spotřeba vůči vlastně tomu výkonu toho auta, jo, berte tak, vemte si to, že nejnovější generace Tesla Model 3 dokáže jezdit nějakých 15-16 kW a to auto má zrychlení 4,2 nebo 4,4 vteřiny z 0 na 100, což je prostě naprosto jako úžasný, kolik výkonu se skrývá v tak nízké spotřebě. A tady ten náskok, když se podíváte u ostatních automobilek, v podstatě jako zatím nebyl dohnán. A jestli prostě Tesla pojede tady tím stylem dál, tak mám celkem obavy o současné automobilky. Munro tam v podstatě popisuje, že se na to auto koukali ze začátku skrz prsty, ale potom, jak ten tým si ho postupně vyzkoušel, že jel tady na poštu a takhle a tamhle to, tak v podstatě si ho postupně všichni zamilovali a probudila se v nich ta láska k té Tesle. Další pasáž mě osobně se strašně líbí a myslím si, že je strašně pravdivá, protože kdysi dávno jsem pracoval v Mekáči a tam vlastně jako tady ten systém funguje a myslím si, že prostě je správnej a vlastně Elon si to myslí podle jeho slov taky, že vlastně když vystudujete nějaký honosné školy a máte nějaký MBA a různý tady ty věci, tak jste sice strašně dobrý v těch PowerPointových prezentacích a tak dále,
ale tím, že jste si to v reálu jakoby nevyzkoušeli, vlastně vyrobit si to auto v podstatě, a nebo udělat si ten hamburger, tak potom vlastně, když už jste v té vysoké pozici, tak vlastně si to neumíte představit a nedocházejí vám věci, které jsou vlastně z té praxe naprosto zřejmé. A proto vlastně jako Musk dbá na to, aby lidi, kteří u něj pracují, tak vlastně si to v úzovkách vyšlepali jako od základu a vlastně měli tady tu reálnou zkušenost, byť třeba minimální, z té linky až k tomu manažerskému křeslu. Další části se tady věnují akcí a short sellingu a tak dále. Já tady nebudu dělat, že tomu nějak strašně jako rozumím, jak ten akciový trh funguje. Já jsem přece jenom jakoby kluk z vesnice a tady to je pro mě trošku vyšší škola, ale dám vám do popisku link na video, který celkem hezky vysvětluje, jak funguje vlastně ten short selling a proč vlastně byly ty nájezdy na tu Teslu a proč vlastně měli na tom akciovém trhu takový problémy vlastně ta Tesla. Elon tady říká, že vlastně měli dva intenzivní útoky, které byly vlastně v roce 2013 a 17 až 19. Kdy prostě společnosti 6 dní v týdnu prostě do nich jeli strašné bomby. Nevím podrobnosti a tak to tady nějakým způsobem nebudu rozebírat, ale to video, který jsem nakoukal, tak si myslím, že je celkem jako výstižný a vysvětlí vám, o co tam vlastně jako vyšlo. Pak se vlastně Sandy ptá Muska, proč vlastně jako to FSDčko už neposlali jako mezi více lidí, proč to jako s tím dělají takový caviky a Musk vlastně vysvětluje, že to FSDčko je v podstatě na 99,9% úspěšný na vlastně na té jízdě, ale je tam vlastně to jedna desetina procenta, která v podstatě jako může způsobit ten extrémní problém a proto to FSDčko uvolňují postupně a pomalinku, aby vlastně měli kontrolu nad tím, že kdyby byla někde nějaká chybka nebo něco takového, tak aby to dokázali zastavit a celkově to měli, řekněme, pod kontrolou. Elon tady taky dál uvádí, že vlastně v budoucnosti ten autopilot bude schopný, pokud se vám něco stane, vám jako řidiči, tak vás vlastně odvíst rovnou do nemocnice a ušetřit ten čas, kdyby vlastně volala se záchranka a než by tam ta záchranka přijela, tak vás rovnou vezme v fuzovkách na operační sál. Což samozřejmě je hudba do budoucnosti, ale jenom to ukazuje, kolik těch možností vlastně ten autopilot v budoucnu bude mít a co nás vlastně jako čeká. Samozřejmě tady Sandy uvádí i takovou tu klasickou otázku, kterou mě lidi dost často podkládají. Prostě takže já se tady vyžeru a auto mě odveze vlastně z hospody domů. Ano, i tohle vlastně jakoby o tom se tam bavili a i to vlastně by mělo v budoucnosti ten autopilot vlastně umožnit. Takže doufám, že máte všichni vy pivaři radost, že budete moc chlastat, auto vás potom odveze domů. To byl poslední papír z tady toho krátkého, co nejkratšího vyprávění o setkání tady těch dvou velikánů. Rozhodně nemám ambici tady vytvářet nějaký tady ty překlady tady těch rozhovorů. Myslím si, že pro tady ten content musíte zajít někam jinam, ale setkání Muska a Sandyho byla natolik velká událost, že prostě jsem se tomu musel věnovat a krásně se tam bavili o těch věcech, čím vlastně ta Tesla unikátní a proč vlastně toho Sandyho tolik vlastně uchvátila. Tak jo, pokusil jsem se to udělat co nejkratší, nejstručnější a vybrat ty body, které mě osobně jako hodně zaujaly a doufám, že se vám to trošičku líbilo. Velké, velké díky Filipovi, který vlastně přeložil ten text, ten rozhovor a ze kterého já jsem udělal v podstatě jenom výpisky. Moc děkuju, Filipe. Můžete mu poděkovat i vy v komentářích, stačí, když dáte, tuším, zavináč Jeremy Jingle Bell nebo něco takového a napsat mu díky, Filipe. No a to je všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase zítra.